Live Sport Prague Open má za sebou pátý den, v pátek se hrála čtvrtfinále, tak se pojďte podívat, jak vypadala a také na něco ze zákulisí. Série Jestřábí oko už jsme vám ukázali třeba povrchy, na kterých se hrají zápasy Live Sport Prague Open, anebo také podavače míčku. No a dneska přišel čas na to, abychom se podívali do prostor, kde se hráčky stravují a zjistili, co jim chutná. Máme tady připraveno na každý den, je udělané jiné meníčko. Máme tady pro ně připravené samozřejmě jak těstoviny, tak rýži, kuřecí maso. Máme dneska třeba i hovězí steak s bramborama, pepřová omáčka. Vladíme převážně kuřecí, mají tam hovězí, čerství, všechno čerství, vlastně maso, chlazený, nic mraženého, ryby hodně teďka vaříme a samozřejmě spousta zelení, využíváme sezónních produktů. Pokud mám hlad, tak se najím hodně a je mi úplně jedno co, takže teďka sice mám jenom chvíli na vlastně oběd před deblem, ale něco si dám. No. Co si dáte takhle mezi zápasy, jako těstoviny nebo co se dá? Salát, já jsem salátová. Máme tady pro hráče připraveno na každý den kelímky s čerstvým ovocem, samozřejmě, aby měli nějakou energii taky trošku. Máme tam připravené mascarpone s ovocem taky. Generational, nothing sensational. Come on my mouth, but I know it's for certain. Right? That 9 to 5 paid the bills, but that 62 gave me chills. Zatímco hráčky během turnaje dbají na zdravou výživu, tak fanoušci to mají trošku jinak. Tak určitě jde pivečko, aby ty lidi byli veselější a z grilu potom klobása, taková ta klasika. Kuřecí maso. Klobásu si dávám. Dáte si pálivou nebo nepálivou? Pálivou, jedině pálivou. No, dá se jít všechno, ale většinou klobásy nejem, takže si většinou dám stejka. Povíte mi, kolik už jste tady za ten týden vydali klobás? Klobás jsme tady vydali spoustu. Opravdu jako nemám tušení, ale už od úterka jsme tady prodali minimálně tak 200 klobás denně.